31. ročník sa konal po 3 rokoch opäť na Slovensku. Denné trasy mali v priemere nad 80 km, čo predstavovalo spolu okolo 600 km. Trasy nás potrápili svojou členitosťou, pričom sme našlapali výškových viac ako 8000 metrov. Radler, nemáme to a citron. Na člověka, kterého jsme si jistě všichni velice vážili a jehož memoriál také letos pojedeme, to je Karel Hájek. Jak jistě víte, pochovali jsme ho v březnu tohoto roku a zažili jsme s ním ještě krásný ročník, ten poslední, který s námi jel a který musím označit jeho podání za naprosto heroický. Tarantule promluvil, tak Tarantule zavedl naprosto revoluční inovaci, protože je to první elektrokolo na bicyklu, takže řeknu něco o tom. A budeš couvat! Když to mě tak poblahopřáli hezky, já děkuju. Pro jistotu každé koupili řetuškový baterky, které potřeba. Evidence kol. Mám nálepky na kola, která začíná číslem 10, to je svobodný plan a beige. A s dovolením bych to na každý kolo teda nalíknul. K tomu bude notes a bude se hodnotit stav kola podle známek jako ve škole. Vážení, jsme teď na půdě Astronomického ústavu Slovenské akademie věd, která má své sídlo Starý Lesnej a pochopitelně ještě na mnoha místech potom tady na tom svahu a nahoře. Já bych vám rád představil svého kolegu doktora Drahomíra Chochola, doktora věd, který tady byl dlouhá léta vedoucím skalárního oddělení a musím prozradit, že je to můj odchovanec, takže se k němu chovejte prosím slušně. História astronómie vo Vysokých Tatrách siaha do 40. rokov minulého storočia, keď Antonín Bečvář, klimatológ a meteorológ, sa rozhodol, že v Tatrách postaví hvezdáreň. Boli to ťažké časy. Hlavným magnetom, prečo sme sem prišli, bola súčasná výstavba najväčšieho ďalekohľadu na Slovensku s priemerom zrkadla 1,3 metra. Ako to však u nás chodí, montáž na skalnatnom plese meškala a tak ho uvidíme snad niekedy na budúce. Prezreli sme si ďalekohľady a výsledky prác na pracovisku v Starej Lesnej.
nikdo jiný nezmokl, tak se dá předpokládat, že to přitahuje déšť a kroupy. Takže rád bych to předal někomu jinému. Ne, to Nováčkovi. Nikoho se neptal. A tam je nováček. Nielenže Radka bola prekvapená, ale aj my, keď nás ráno prekvapila spravodajská televízia TA3. A tu je ich reportáž. Mnohí mladší za ňou často nestačia. Každý deň poctivo bicyklujú, zastavia sa len pri hvezdárni, astronomickom krúžku, krčme alebo múzeu, ktoré je ich profesii blízke. Spia zväčša v telocvičniach. Je to takto už 31 rokov. Mezitím se to také rozmnožilo, protože když jsme začínali, tak nás jezdilo asi 20 a teď nás tady je asi 50. Dušou je po celý ten čas Jiří Grigar. Pozná ho každý, kto má k astronómii hoci len trocha blízko. Napriek veku je vo vynikajúcej kondícii. Tvrdí, že pohybovať sa musel, odkedy sa stal vedcom. Jednoducho preto, aby mu dobre fungoval mozog. Marná sláva, že ten mozek sice je poměrně malý útvar, to má něco přes kilo, ale on si bere 20% kyslíku, který bere lidské tělo, že? Takže to je teda poměrně hodně. A tudíž, když mu ten kyslík nedodáte, na to on jede. Že? Prostě jako někdo jede na benzínu, tak on jede na kyslík. Že? Takže musíte mu ten kyslík dodávat. Okrem Jiřího Grigara však v tejto skupine cyklistov nájdete napríklad aj objaviteľa známej planétky s názvom Satinský alebo amatérskeho hvezdára, ktorý na bicykli obišiel celú Zemeguľu. To by som chcel pripomenúť, že vlastne my sme už prešli vzdialenosť medzi Zemou a Mesiacom a naspäť, čo bol ako taký hlavný cieľ. Po 30 rokoch alebo 28 roku sa nám to podarilo. Jestliže má někdo za vzory cyklistické borce třeba z Tour de France, tak já jsem to právě včera tomu Jurovi takhle vyseknul, že bych chtěl v jeho věku, necelých 80 let, šlapat na kole, tak ako šlape on, když ja sa teda toho, pokud bych sa dožil. Bicyklujúci astronómovia alebo e-bicyklisti musia za každých okolností dodržiavať niekoľko vtipných zásad. Napríklad, ak e-bicyklistu filmujú alebo fotia, musí sa usmievať, aj keby mu bolo práve do plaču. Alebo e-bicyklista jazdí zásadne proti vetru. Takzvaný morkodeb alebo morálny kódex e-bicyklistu však bicyklujúcim astronómom prikazuje ešte oveľa viac. Musí mít veselou náladu a když je nejhůř, tak musí vědět, že může být ještě hůř. Že když jedou dva bicyklisti v protisměru, tak se vzájemně upozorní na svůj omyl. Spodtatier Jozef Slivenský, TA3. Jozef Maximilian Pecmal bol fyzik, matematik a vynálezca, činný najprv v uhorskej, neskôr v rakúskej časti monarchie. Pokladá sa za zakladateľa modernej optiky. Pecmalov vynález objektívu má mimoriadny svetový význam. Objektív, ktorý skonštruoval vďaka presným matematickým výpočtom v roku 1840, umožnil 16-násobne vyššiu priepustnosť svetla. To v praxi znamenalo, že samotná expozícia fotografickej platne trvala menej ako minútu. Predtým až 30 minút. Paradoxom je, že záujem o matematiku prejavil až vtedy, keď na základnej škole z nej prepadol. Ja by som vás srdečne privítal u nás na Pieninách, v našom zariadení. Musím vám povedať, že ja som taký anonymný váš fanda a ja nie som ani laik. Mňa len upútalo to vaše rozprávanie, že keby aj vesmír neexistoval, tak vo vašom podaní to bolo tak nádherné a úžasné. Že je to pravda. Tak, chcel by som vás poprosiť, aby ste prijali od nás taký menší darček, ktorý symbolizuje tu na Zamagúrie korálov, pltníkov a to je taký kapelus sa to volá. Pokrývka hlavy. Áno, jo. Niekedy, keď pltníctvo začínalo u nás, tak vlastne tie plte vozili len drevo.
až do Baltského mora. Áno. Potom sa vozili tovar sa vozil a až teraz na konci turisti. Ale čo je dôležité? Dôležité je to, že plotníci, ktorí chodili až k moru, vždycky si tam pri každej jazde našli nejakú kočku, nejakú dievčinku. A tá za dobrý výkon, podobný tomu vášmu, heroickému na bicykli, tak tá vždycky ako na spomienku tomu plotníkovi dala mušličku. Takže to je všetko ako odpracované. Dobre. No, podpisy rozdávám taky. Oj nahore dva duby, oj nahore dva duby, oj nahore dva duby, a ja som sa zalúbil. Sama si, ja tiež som sám, na líce ťa poboskám. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Pane Bože, stoj pri nás, naša láska začína. Dub sa s dubom objíma, daj mi silu pre syna. Dub sa skláňa k jazeru, daj mi krásu pre dceru. Napsat bez vady, vynikající. Ale to i kdybych lhal, tak to není pravda. Kam jdeš tady vstupní kontrolu? Bohuši, prosím tě, já bych rád 13, bylo by to možné? Ne, ty tady len počkáš s kolem. Pár slov o svojej novinke som požiadal Tarantulu. Co se týče toho elektrokola, udělal jsem jako velký pokus, protože týden před bicyklem jsem si ho pořídil, že je to úplně nový stroj, nejen v republice, a dokonce i na světě. Je to typ, který nemá moc velkou tradici, a proto bylo riziko odhadnout, jestli vydrží bicykl nebo ne. Zatím drží, můžu říct, když reklamy tvrdí, že je to stroj bez kompromisu, tak jediný kompromis ku podivu, který jsem zaznamenal, jsou brzdy. Tady z těch kopců, který jsme absolvovali včera, jsem musel zastavit 3krát a chladit. To znamená zastavit, počkat, až vychladnou ty kotouče a pak je dál. Je to, a když se to člověk naučí, tak to jde. Výkon je 250 W, což je dáno směrnicí Evropské unie, takže to je bez diskuze. Kapacita akumulátoru je 300 W, dělají se i 400, tak k tomu zatím se do České republiky nedováží. Maximální rychlost je taky upravená směrnicí Evropské unie na 25, to znamená jako do 25 je tzv. Asistence toho elektromotoru. No se musí šlapat vždycky, ale jenom když jde to zapnout a vypnout.
dálnice. Ale jenom 5,8 km. No, 5,8 km, tak? Atypický ráfek tomu. Tak jsem měla 778 na stoupání. Druhý den to byla první etapa, tak to bylo 920 na stoupání. Jo, v pondělí to bylo o klub míň, dáváš si tam stín. Takže jenom 905. A dneska mi to vyšlo 1361 metrů na stoupání. Hezky, pojď! Hop! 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 A jsou to jednak Fero Sejut, jednak Ivan Kočiš. A tak vám předávám slovo jako hostitelům, abyste nás nějakým způsobem naladili na to, co tady vlastně máme dělat. Počasí vám praje, ubytovanie máte. A ja inak vás vítam za mesto a za Městskou organizáciu Slovenského zväzu astronómov. Dúfam, že ste spokojní s ubytovaním. Ale hlavně je tady teplá voda. Není. Už není. Ale ja si myslím, Spišská Ves, primátor a ostatní, čo sú na Mestskom grade, sú veľmi naklonení na astronómov. Není příliš velký dárek, ale přece mám tady pro tebe, Fero, něco. Aspoň myslím, že to teda pro tebe, já se to podívám, ale je to pro tebe. No, dík, děkuji. Tady mám teda, děkuji, díky, co to V současné době bude žákem 9. třídy fakultní základní školy Halkova, což je škola pro nadané děti. Jo, je to teda taková zvláštní škola pro zvláštní děti. Multi-bicykl se jel tohleto před velkým třeskem. Účastnili se ho všichni bicyklisté. A pršel. Poslední bicykl se nejel. Budíš bicyklistou. Multi-bicykl se jel to léto před velkým třeskem. Účastnili se ho všichni bicyklisté a pršelo. Poslední bicykl se nejel. Tomu pevně věřím. Budíš bicyklistkou. Bicykl se jel to léto před velkým třeskem a zúčastnili se ho všichni bicyklisté a pršelo a nebude guláš a v to pevně věřím. A to slibuje jako jiskřička jasná. Poslední se ještě nejde. Ne. Tak, budíš bicyklistkou. Nultý bicykl se jel to léto před velkým třeskem. Účastnili se ho všichni bicyklisté. Pršelo. Poslední bicykl se nejel. Já tomu všemu věřím. Příprava, ne? Příprava.
Máta, no nevím, jestli fotíš nebo točíš. Já jsem se tam dostat měl, tak jsem chtěl učit normálně už z toho margetát. Hvezdáre na Prednej hore bola pre nás neznámou a tak som sa na jej históriu spýtal majiteľa Ľubomíra Čižmára. Niekedy v 70. rokoch klub nadšencov hvezdárov z magnezitky Lubeník sa rozhodli, že za pomoci samozrejme fabriky postavia takúto hvezdáreň. Bolo to z začiatku robené aj na komerčné účely z pohľadu ubytovania, ale potom v roku 2003, keď som to zobral do nájmu, tak zhruba 2 roky to mal v prenajme inžinier Smolko z Popradu, ktorý to robil kvázi na komerčnej báze, ale len z pohľadu toho, že on si to bral len na cestovné. A všetko ostatné, mal tam profi ďalekohľad so šošovkou asi 25 alebo 30 cm. Zhruba to prevádzkoval 2 roky a bolo to celkom zaujímavé. Teraz už nie je to možné robiť z hľadiska toho, že nemám takého človeka, ktorý by to dokázal robiť, tak som sa rozhodol z toho urobiť takú komerčnú vec, ubytovanie pod tou kupolou a tí ľudia, ktorí sú tam ubytovaní, tak sa môžu vlastne dostať do tej kupoly a pozorovať. Ja som si možná poznal pod lističku. Tam je to pohodlnější. Kde? Dole. Při sobě, tak pak by to mělo smysl, že by to mohlo udělat jako, jo. Když se rozdělit, tak prostě to vydokumuje. Máte ještě nějakou veselou příhodu z natáčení dneska? Takže, tady ještě kolega Koza. Hned to bude. Já jako kulec musím říct, že cyklisté jsou taky gentlemani, protože ve Zbyškém Škrtku byl nádherný hostel, úžasný. A Míra Janata se ujal čištění kostela, takže vzal prostě smeta, prodloužil tyč a normálně tam vymetal pavučky. To bylo proto, že mu slíbil, že nemusí platit vstupné. To bylo proto, že z toho prudkého kopce před tou hvězdárnou opravdu byl prudký. Já jsem stál, čekal jsem teda opravdu na ní a najednou jsem viděl, co jsem nikdy v životě neviděl. Víte, jak jsou tahači, jak jezdí ty kamiony a mají v protisměru ten protisvah, jak jim povolí brzdy. No. Tak to jsem dneska přesně viděl u mistra, kterému povolili brzdy. Ducha přitom mě zjistil kolem sebe, kde je protisvah. Tam fakt zajel a krásným parakopoulem ukončil pád a vlastně tak zabrzdil. Opravdu nefalšovaně. To proto, že zvedl se poškrávaný celý, ještě trávu v pole. A ten zbytek toho kopce šel poctivě vedle kola pěš. Protože mu to já říkám, proč ti nebrzdí? On říká, ne, mám asi namazané oleje. Tak normálně sešel až úplně dolů pro ten kopec vedle bicyklu. To je ještě zážitek, ne?
A tuto etapu mohu doplnit, protože my jsme jeli kolem, když už Pavůk šel normálně teda dolů teda z toho kopce a já na něj volám, stalo se něco? On říká, ne, vůbec nic, všechno je v pořádku. Nemám, kdybych měla defekt, tak mi to ujde. Ty jsi to nepovolil to hodně, ten ventilek. Víš, to hodně povolil, to jenom trošku. Pavuk tam taky něco dělá spolem, mě říkali. Dneska je defektový den? No, co dneska? I včera, předvčerejškem, tyjo. Já bych řekl, že je defektový je bicykl. Dozvolená je to kolik mašenou? Dozvolená jdem zítra. Aha, dozvolená jdem zítra. A perníkáři. Ale tak i když, hele, i když... No takhle. Kopírovat, napírovat. Je to zrůdné. Vítajte na Vozvolenskej Slatine, vítajte vo hviezdárni Julia. Tak tu som... Aj Jirko, podpísal si sa mi tam? Samozřejmě, že jo. Ano, aj všetci. Tak jestli všetci, tak to budeš muset obejít. Na raňajky. Velice málo místa, na které se dá psát. Ano, ale ty si mi tam písal, dobre, venovanie, tak to mi stačí, dobre. A nechceme ještě. Ty jo, to je dobrý, kluci. Pojďte se objednávají. No nějak putujou volně. Našli by sa prosím nejaké vajíčka? Myslím, že počkáte. Pri najhoršom môžete čakať aj dovtedy, kým nie sú vajce. Co hledáte? Všechno. Všechno hledáte. Já chci jenom trochu čaje. Čaj. A hrníček nějaký taky tady je, jo? Tak, to stačí mi, děkuji. A tak si skromná. Ty to taky koukáš, jako bys něco chtěla. Jo, veď. Hviezdárení Julia som začal budovať v 98. roku a vybudoval som spolu s priateľmi. Vybudovaná je tak, že v nej používam ďalekohľad Celestron 9,4 palca. Hviezdárení kupola má priemer 2,2 metra. Je to na pilieri, odpruženom pilieri. Môžem mať ohniskovú dĺžku od 1640 mm po 11 metrov, keď robím afokálnu fotografiu. Zaujímam sa o fotometriu asteroidov a astrometriu asteroidov, používam systém astrometrika. Potom sa zaujímam o fotometriu premenných hviezd. Mojimi hviezdami sú AG Aurigae a AR Draconis. To spolupracujem s doktorom Hricom. A AG Aurigae to je na môjho priateľa, doktora Žižňovského, ktorý už nie je medzi nami, ja pokračujem v jeho diele. No potom okrem toho sem vodím návštevy,
chodia sem ľudia, z školy chodia, rodiny chodia, ukazujeme planéty a význačné hmloviny, to všetko ako robia. Používam systém Precise Optic. Nie. Chlieb a sol je symbol toho, keď nahrávate, že tu ste vítaní aj v budúcnosti. Od miestneho farára sme sa dozvedeli, že drevený artikulárny kostol v Hronseku mal veľmi burlivé začiatky ešte pred svojou výstavbou v roku 1725. V silno katolíckom prostredí sa evanjelikom predsa len podarilo vybaviť povolenie na jeho stavbu za zvláštnych podmienok. Musel byť postavený v priebehu 1 roka, musel byť celý z dreva, postavený bez použitia kovových prvkov, nesmel mať väžu. Vchod nesmel byť postavený priamo z ulice. Vynašli sa a väžu postavili hneď vedľa. Jednou z ochran minerálnych prameňov Medokíš je aj fakt, že na ceste nie sú žiadne pútače ani smerovky. Ďalšou ochranou sú miestni obyvateľia, ktorí vás nasmerujú všade inde, len nie k prameňom. Cestou, necestou, klády. Dobre. Jesteś mi tutaj. Zároveň v Banskej Bystrici vznikla prestavbou pôvodnej strážnej veže Martovka, ktorá bola postavená v čase tureckých nájazdov. Má vyše 50 rokov a stále sa venuje hlavnej práci pozorovaniu medziplanetárnej hmoty, prevažne teda pozorovaniu meteorov. Je osadená 2 teleskopmi, pôvodným QD refraktorom a novým Celestron Schmidt-Cassegrain, ktorým sa pozorujú objekty nočnej oblohy, prevažne teda pre verejnosť slúžia a venujeme sa takisto pozorovaniu Slnka a ďalších špecialitiek, ale doménou stále ostáva pozorovanie medziplanetárnej hmoty. Nejde, no. To asi kúsok, ale větší. Ještě zkusím.
Letošní příprava na bicykl byla velice rozmanitá. Minimální kilometry byly samozřejmě 0, do Západního jsme se naštěstí nedostali. Nejvíce v přípravě najela cykloradka, to bylo 4800 km. V těsném závěsu za ní byl asi se 4500 Martin Nekola. Medián i modus bylo asi 520 km. Kdybychom měli gaussovské rozdělení, tak si můžeme říct, že průměrná hodnota byla asi 950. Co se týká rozmanitosti strojů, dostal se nám do vozového parku taky už elektrobicykl a tam v přípravě najel Tarantule 2600 bez elektriky a 600 s elektrikou. No ale tak co da děláš? Selaví, no taká je žízeň. Máš tam film? Ne. Nemá. Ne. Tak to na nás tady dělá makra, věď, a nemá ani film. Drátek tam byl zapíchlý normálně. Špica? Tak asi. Já normálně... 10 mm odhaduju tam. E-bicykl Tatranské kololoky skončil. Ať žije 32. e-bicykl. You know you make me wanna shout. Look, my hands jumping. Look, my heart stomping. Throw my head back. Come on now. Don't forget to say you will. Yeah, don't forget to shout. Yeah, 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 yeah. Say you on your head back, baby. Tak povídej. Tak povídej. Když jsem si praští, každý den to projde. Ty jsi taky praštil? V šíleným stavu to je, člověče. Já bych ho vyhodil. Kdybych to jako měl řešit. Ale teď jsem tak znervozněla, že bych to nedala. Mám tady poznámky. A máš náhradu? Mám, koupil jsem dneska 3. Máme debatu, neuveríš, ale o Izraeli si čítaš. Lilo, 6 atmosfér.
Ty budeš lítat. Lilo 8. Už počkej, ať mi to nepraskne, ty Lilo 10. Ale uvědom si, že dráhoví cyklisté foukají do galusek až 30. To nejsou galusky. To jsou nově vyvinuté. Ty dobrý! Atmosfér. Ty dobroš, Udo. Dobré? Hej. Je, zase se to vyfouklo. To je dobré. Well, I feel, whoa.